Abych byl upřímný, tak existují rozhovory, u kterých máte hned na začátku velké pochybnosti o tom, jak vlastně dopadnou. Patří mezi ně rozhovory s hodně starými lidmi. Vzhledem k tomu, že v DVTV nestříháme, je tu vždycky riziko, že rozhovor bude dlouhý, že se mi nepodaří daného hosta rozmluvit, že si neporozumíme, že mě přemůže nechuť někomu takovému skákat vůbec do řeči a usměrňovat ho, takže to nebude rozhovor, ale spíš monolog. Přesně na tohle jsem myslel loni, než přišla do studia tehdy stoletá paní Vlastimila Šrůdková. Přišla dáma v červeném kostýmku a doslova to rozsvítila. V podstatě už ve chvíli, kdy mi podala ruku, bylo jasné, že ten rozhovor bude moc dobrý. Paní Šrůdková byla prostě skvělá. Její nadhled nad uplynulými stolety, které prožila, byl pro mě fascinující. A ten nadhled se nejvíc ukázal ve chvíli, kdy jsem se jí ptal na rok 1948 a ona chvíli nevěděla, proč se jí ptám zrovna na tohle datum. Tak jsem jí to vysvětlil a ona řekla, jo, komunisti, no jo, to si pamatuju, jako by se nechumelilo. Jenomže mně došlo, že ona pamatuje první i druhou republiku, pamatuje celou válku, pamatuje komunisty a teď už 30 let žije v demokracii. Takže v jejím stoletém životě je ten minulý režim jen jednou z několika epizod. Stejně ale nejlepší byl závěr celého rozhovoru, kdy jsem se doslova červenal. Paní Šrůdková, děkuji moc, že jste přišla a že jste si se mnou povídala. Opravdu? Ano. To se mi ještě nestalo. To se vám ještě nestalo? Ne. A když s vámi kolegyně Eva Tomanová mluvila, natočila o tom v vašem povídání celý no jo, film. Ale takovejhle kavalír. Já jsem kavalír. No jo, fešák, elegán. Ještě chvíli mi to začnete říkat a já s červenám. Už možná no, červenám. Ne, jste elegán, to se musí nechat. No ale vám to taky moc sluší. No tak, hej, to jednou taky chtěli, abych někde vystup, abych taky někde něco, tak mě tohle to dali, víte, abych jako dárek, jako abych ano. měla něco červeného. Nebo já už nevím, proč, prostě mě to dali a od té doby, když jsou takovéhle příležitosti slavnostní, tak to nosím. No tak musím říct, že vám to moc sluší. No tak děkuju. Není zač. Tak ještě jednou děkuju za rozhovor a mějte se hezky, nashledanou. No a vy to dáte do novin? Do novin to nedáme, ne. My to pustíme ven jako vlastně film krátkej. Film? No tak buďte zdrav, vám přeju. Moc mě těšilo, mějte se hezky. Můžu vám opakovat, jste fešák, elegán. Děkuju. Tak nashledanou. Nashledanou. A mám někam jít?